Atmaci! Kaj si? Nic, vole, na královně. Hej, naraz do vystřízlivel. Já to rozhlednu tam. Jau, ty vole, to netrefí. No píči, trefím do balona, vole. To čudeš ukázat. Mirkovi, že jsem střízlivej. To mi to mi spál, že mám 15. A kolik máš? 15! Ty nevíš, jak se čuká. Tak, a na. Nespínám tu. Tak no. Baka! Neurvi tu stýd. Přijde. Tam jde. Já jsem to ještě neplatil. Jak to, že jsi to neplatil? Mám peníze. Nic nedám. No, naučkej, dobrý. Co to natočíš? Pro mámu, ne? No, ale že kterou mi na YouTube pošlám mu ten odkaz, Jak se jmenuješ? Pau. Vašek oči. Ani pojď na půjku. Pojď. Ne. Pojď na půjku. Já nechodím obden, vole, já jsem byl nemocný, chápeš to? Tak pojď na půjku. Pojď, ale jeho zdraví. Pojď na kráva, vole. Očková kráva. Vole, jak se stará o jížička, jsi na černou do prdele, vole. A to je s Bolušem, ne? Není pošta. Ty vole, tam a přijdu. Ne to, že ty kokon. Řekni něco, ne? Hartman, jdeme dolů. Jdeme na ten nebáš, jsme si... Jdeš už dom za mamkou? Už, promiň, já jsem na hraně. Máš už dom za mamkou? Kolik je? Hodně. jdem dolů, jo. Ty jsi jako smoté, muči. Na to vyselo.